Terák Dave, kámo, Bike Park Gejskop, Flowlina, proskákal tady kořeny, neprojel to pod brzdou, neudělal to pro vás, tady jo, to je šikovnej kluk. Pojď brácho, manuálek. Dobře jdeš. Trošku se mi to zulo málem. Boule jsou tady super. Se z toho pěkně proskáká. Almost. Další manuálek, teď ta horní část je taková spíš houpavá. Bacha strom. Nose bončík tady. Tak co předvede nám tady Dave Show? Woo! Yes, buddy! Manuálek další. Kdo by chtěl Dave'a sledovat nějak víc, tak můžete na jeho Instagramu zavináč, že teda kde. Dává tam fakt nechutný fotky. Ostatně je to heterák, že jo? Wow! Co to bylo, Dave? To bylo pro lidi, chápu. Some people here. Čtyři boule v manuálu. Wow, parádička. Dojíždíme nějaký lidi tady. Thanks, mate. Hodně zábavná rytmická sekce. Přes kamínek. Už nevím, co vám říkat. Už moc nemůžu, je to záhul docela. Celá tahle lajna je hodně dlouhá. Klidně dej pauzu. Co, najde nám tady na kamínek Dave? Nenajel. Trošku mi ujel kluk, pokusím se mu to zalehlej dojet. Jo, uvidíme. A to nemá 650 B. A už jsem zase u něj. It's awesome. Už můžeš zase udělat čau, Dave. Jsem za tebou. Tak tohle byl asi největší bunny hop, co můžete vidět. Nosebong, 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 nosebong. Tady už ne. Nosebong, nosebong, nosebong. A já už nemůžu, protože to komentu. Jo, jedeš líp. Jedeš dobře. Buddy, wait for me. OK. Tady to je poslední část Flow Country, tady v Gejskopu. Je to hodně rychlá pasáž. Krávice se tu dají hodně hezky zatlumit. Pak se letí pekelná rychlost. Uvidíme, jakou Dave pojede lineu. Proskakuje to. Já jsem první propumpoval. Tady taky a nahoru. Dave to tak nejel, já to jel jinak.
prostě to je takhle s pauzou, jedině silný. V celý lajně to bude strašně těžký na ruce. Ale dej dvě zkušené, trošku delší. Tak tohle byla flowlina tady v Gejskopu. Přede mnou zavináč Heterák Dave Instagram. Za mnou Tomáš Sklenička, ten asi bez zavináče.